Absolutně identických barvách, ovšem ta posádka je trošku jiná. Startovní číslo 75, Josef Navrátil, Michal Cibulka. A já myslím, že co se týká zkušeností, tak přibližně podobná. Pepi Navrátila je zkušenější spolujezdec. Takže i vám, pánové, gratulujeme ke zvládnutí dlouhé těžké soutěže. Naše plzeňská premiéra tady, auto neškrábnuté, takže příští rok třeba už nějaký pohárek. Tentokrát tedy 11. příčka ve třídě pro Josefa Navrátila, Michala Cibulku. Tak teď nám hned se střídá na cílové rampě